Mezitím na 20. místě Adamička útočí na Škrdlanta. Dvě Ferrari, modré a červené, nám tady bojují o pozici do top 20. Jsou v top 20 a od 19. místo. Takže pozrime se na nich. Průjezd Ascari, vypadá to, že obom vyšel, nicméně Adamička se ohlídal výjezd a podívejme se na to. Chytne se slipstreamu Dana Škrdlanta a myslím si, že v parabolice budou vedle sebe těsně auto na auto. Adamička volí vnitřní stopu a Dan Škrdlant je stále vedle něj. Je stále tam a nakonec Adamička pohodlně opět předjíždí Dana Škrdlanta a posouvá se na 19. místo. Už tu máme v komentároch nějaké výčitky směrem k farbe, kterou zvolil právě Adamička. Nepáči sa, komu nepasuje modrá farba na Ferrari. Ale